Láznění v Mariánských Lázních je dvoudenní akce, která se odehrála poslední červnový víkend na koupališti Lido. Letošní již 11. ročník kulturní akce Láznění byl dvoudenní a pravděpodobně našel své nové zázemí na známém mariánsko-lázeňském koupališti. Tuto akce se konala většinou v Mariánských Lázních na centrálním parkovišti, ale letos poprvé vlastně první ročník tady na tom koupališti Lido, takže ještě nevím, jaký budou ohlasy, ale včera lidi říkali, že to je nádherné místo. Večerní atmosféra byla úplně úžasná, už tady byly rozsvícené ohně a jako bylo, mělo to krásnou atmosféru, což na tom parkovišti nebude mít takhle. V té přírodě to je úplně úžasný. Akce se profiluje jako mix regionálních kapel i zvučnějších jmen kombinované s DJi. Návštěvníkům bylo k dispozici pro případ deště asi 1000 metrů čtverečních kryté plochy, vyhřívané stany i ubytování v chatkách. Od klubu Rampa se za 15 korun mohli lidé dostat busem na místo akce. Dneska už máme druhý den a teďka začíná skupina z Kavare, před nimi hrála 100 stupňů. A dneska v průběhu večera ještě bude hrát Znouzecnost, Zejs Kampeny a hlavním dohákem budou Mandraže. Doprovodný program pro děti kromě běžných atrakcí typu skákací hrad obsahoval i divadelní pohádku. Pro děti máme připravený pohádkový les, kde jsou herci převlečení v kostýmech a vlastně je to výpravná jakoby pohádka, že děti obchází tady koupaliště a potkávají vodníky, křimilka v ochomurku. Vlastně mají vymyšlený scénář, prostě to i se jakoby na sebe navazuje. Každé 2 hodiny se vydali na cestu skupinky dětí. Určitě potkáme spoustu nových postaviček. Určitě, tady jsou samozřejmě skvělý postavičky, to vám říkám. A teďko si teda vydám. Ale jo, můžeš, Petr. Ne, nemůžu. Kdyby si viděl tu krásnou holku, která šla kolem nás. Runce zemi zavřeli, cípíska do polepšov nedali. Chtěl bych být víc než přítel tvůj, tak dej si říct na chvíli stůj. Kamarád mi schází čím dál víc.